Tokon Master Cup, třetí kolo, stříbrný Michal Kubíček, gratulace. Dneska z mého pohledu dost zamotaný turnaj. To, že jsme tě zapomněli nalosovat, to se stane. Nakonec si to úspěšně stihl. Ve skupině si dokázal prohrát s kým? S Peťou Nesládkem a s Pavlem Cigánkem. S Peťou Nesládkem si zdal repete ve čtvrtfinále, tam jsi mu to vrátil. A další ano. Repet, jste byli spolu ve skupině všichni? No, my tři. Ty vole, kdo to losoval? Tak to je peklo. Takže ty jsi v žebříčku někde až desátý. Ty jsi nebyl nasazený. Já jsem vynechal jeden turnaj. Ty jsi nebyl nasazený, no, takže to je ono. Ty jsi byl nasazený v druhé čtverce, proto se to tak stalo. No a pak teda si zdal repete znovu s Pavlem ve finále. Ve skupině to dopadlo jak? Vyhrál první set a pak jsem nakonec prohrál 2-1. Teď to vlastně dopadlo stejně. Hezky. Když jste hrál na třetí místo, oni se museli v semifinále potkat tam někdo. V semifinále se potkali, jo. Co mám říct? V semifinále. OK, tady to, máme finalistu. On to stříhnul nebo něco? Ne, nestříhej to, je dobré. Škoda filmu. To tak znova. Jste měl taky dobré. Protože mimochodem Peťa Rohun, který tady dorazil, asi pravděpodobně, aby se nominoval na mistrovství republiky Masters, které současně s mistrovstvím republiky České republiky v březnu proběhne tady ve sportovním centru Fajné a v Havránkovi, takže se máte na co těšit, zveme. Tak ve skupině všechno prohrál. Díky tomu šel na prvního z protější skupiny, což byl jeden z nejúspěšnějších hráčů celé série, to byl Marcelu Faluši. A toho vyklepnul. Takže toho ti odstranil. Takže to ti vyhovovalo? To mi vyhovovalo, on potom nějak už přestal hrát, ale asi mi stačilo jedno vítězství, jak jsi říkal, ale už... Takže... Nehrál. Pak už nehrál. V finále... Z mého pohledu velmi dramatické, řada sporných momentů, podívejte se na záznam, pískal to necertifikovaný rozhodčí. Takový plešatej, starej, takovej. Když tak mu dáme přes držku, jestli to bylo špatně. První, druhý set OK, tam se to srovnalo, vyrovnalo. Ve třetím setu si na něho vlítl jak s Kalašníkovem. A všecko, co zhruba dopředu, ti tam napadalo? Naštval druhý set, protože jsem... Naštval tě druhý set? Pořád jsem vedl a nakonec vyhnal 11-9 a to mě fakt jako... Pak tě to naštvalo. GP Pejto, nastralo. A ve třetím setu kulomet. Michal chodil a kroutil hlavou, vracel neskutečné balony a ty jsi to tam furt kill shot. Trochu štěstí taky. Rachot. Jak to vidíš s tvým celkovým s umístěním v tomto ročníku Autocon Master Cupu. Tak chci vyhrát. Kdybych chtěl vyhrát, tak bych tady nechodil. Chci vyhrát. OK. Musím trénovat a chci vyhrát. Tak uvidíme. Ještě jednou gratulace a v dalším kole na viděnou.